fucking truck. Všimná a dneska je to vlog z celého mého dne. Teprve jsem vstal, když se podívám na mobil, je ten přímo 7.13. Když se tady podíváte, počkejte. To bylo, no to je jedno. Je 7.13 a teď jsem na 5 hodin do školy. Dneska jsem myslel mít 7. Šest jsem bych měl mít, ale mám dneska krátko, protože mám obrovský den. A pardon, mluvám tu. Poradu jsem toho, že šlo. Obrovský den a až to skončím, tak se vám ozvu po škole. Páč už obec třeba si dala přes počítače, přes program počítači. Takže už mi nemusíte hejtovat, že vydal stříhám přes toho. Takže jsou ve škole a co? No tady jdu s kamarádkou, ona nechce být na video, takže ji nebudu radši natáčet, protože nebudu porušovat její práva. A teďka momentálně už jsou ve škole domů. Dneska jsem měl, jak jsem říkal na začátku, na oborák, oborovej den, bylo to teda jako fakt na nic a to nebavilo. To tak jako bavilo mi to trošku, jenom trošku v uvozovkách. Bylo to prostě moje něco o životních kulturách a takový tuto. To mě jakoby moc docela zajímá a no, teď už tu domů. Takhle domů s kamarádkou, která tady leze po takovýhle trubce. Tamhle je, já ji nebudu natáčet v kebuli. A tak no. Až do telefonu zatím ji napíšem bez kebule. Hele, Kláro, prosím. Koukej ten. Ukaž pakena. Ona má ty, ono, jo. Ona má ty chlepený prostě. Ne, bez kebule, to jde natočit. Tak si Kláro, zakrý si obličej. No nedělej. A to je jedna. No hele, ona teďko jde zaplatit obědy. Bez kebule, tamhle je. A já se s vámi neloučím. No, neloučím se s vámi. Jen pro ten záběr. Protože já ti záběr natočím ještě dneska spoustu. Třeba ještě, jak stříhám tento vlog. Hele, už se vrátila. Se mám jak jsou to. Co říkáš? Zaplatit se mám jak jsou to. Jo, okej, okay, hele. Mám si natočenou bez kebule. Drž se. A kašter na to. Hele, já... Až budu doma, tak se vám odtud. Takže jo, jsem doma. A konečně si můžu vychutnat pastýlku nebo počítač. Co si vezmete, počítač nebo pastýlku? Já si vezmu počítač, to z toho důvodu, protože půjdu teďkon stříhat vlog, který právě natáčím a to je pohoda. Jo a mimochodem, tak tady mám svoji, no, půjčenou virtuální realitu. Je to teda od T-Mobile, takhle to, no, tady se mi to trošku odlepilo. A tuhle vložíte mobil a tak no. Teď mám sluchátka na to a tak zavostří mobil, začáku. Zavostří. On nechce zavostřit hajzy. A no, takže až budu dělat něco zajímavého, tak se vám ozvu. A možná dneska i natočím timelap, jak stříhám na počítači ten vlog. Nevím, jak to bude, možná ho vy, možná... what the fuck? To se mi ještě nikdy nestalo, to je jedno. Ale určitě chci, abyste věděli, že mám nové intro,
A to už jste mohli vidět na začátku vlogu. A mám ještě nové outro, které uvidíte na konci vlogu. No, takže já se zase s vámi loučím a zatím čas. Lidi, už stříhám teď dnešní vlog. A teď, až to ten záběr ukončí, vložím ho do počítače, tak udělám timelapse, jak tady dostříhávám ten vlog. A pak už tam jenom dodám hudbu, tam nakonec outro a mám hotovo. A pak video Traja na YouTube. Tady můžete vidět sušit, jo, křiftu, tady tady takový ty lišty, to, tady mám, to možná je zařazený, tady mám outro, tady mám intro, a až to tady budu mít, tak normálně zase po timelapsu, jak jsem říkal teďkon, už dělám tady normálně krásně záběr a zatím čus. Jo, vlog mám do stříhanej, mohli jste vidět, je tam i timelet a došlo se mi to povedlo, jako nechci se chválit, ale už tady mám i tam timelet, tady mám timelet, jo, jsem ho tam dával, tady musíte vidět, že to mám zrychlený oproti ostatním záběrům a jakož dneska už nemůžu dělat zajímavýho, tak proto tento vlog ukončuji. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud ne dislike. Já doufám, že se vám líbilo, můžete dát koment, sdílet. Pokud jste u mě nový a tohle první video, co ode mě vidíte, je odběr, můžete dát i odběr. A já se s vámi loučím a užte si outro. Čus.